Přírodu můžeme rozdělit na živou a neživou. Neživá příroda je voda, vzduch, půda, světlo a teplo ze slunce, horniny a nerosty. Zde máme skálu a zlatonosnou žílu. Z přírody získáme přírodninu, zde například strom. Z něj si obstaráme surovinu, například dřevo nebo kůru. Z nich pak vyrobíme výrobek, zde například roubenku, lavici, můstek nebo z kůry lodičku. Vodu máme oceánskou slanou a pevninskou sladkou. Pevninskou vodu můžeme rozdělit na povrchovou, jako jsou například rybníky nebo řeky. Zde například jezero a vodopád, vodu podpovrchovou v jeskyních nebo vsáklou a vodu v ledovcích. Živou přírodu tvoří živočichové, rostliny, houby, bakterie a sinice. Z živočichů zde máme zástupce obratlovců, jako jsou ryby. Obojživelníky zde nemáme, mohla by to být například žába. Z plazů vidíme úžovku obojkovou, jako představitele ptáků zde máme orla skalního a bažanta obecného. Ze savců můžeme vidět srnu obecnou a lišku obecnou. Ze zástupců bezobratlých zde máme šneka, přesněji hlemýždě zahradního. Rostliny se na rozdíl od živočichů sami vyživují. Tento děj nazýváme fotosyntéza. Absorbují pomocí svých zelených částí sluneční světlo. Dále pak přijímají ze vzduchu oxid uhličitý a pomocí kořenů přijímají z půdy vodu s živinami. Z toho všeho si vytvoří svou výživu cukr a vyloučí do vzduchu kyslík. Naše rostliny jsme stvárnili v podobě stromů listnatých, například buk a dub. A jehličnatých zde máme smrk. Vyrobili jsme také traviny, květiny a mech. Houby neobsahují zeleně listovou a tak si sami nedokáží vyrobit potravu. My jsme stvárnili houby jedlé, zde hřib smrkový, liška obecná a bedla jedlá. Z hub jedovatých zde vidíme mochomůrku červenou. Když se tak na naši práci podívám, musím říct, že jsme si vyrobili naši ideální dovolenou. A taky jsme zde i my, tři živočichové lidé. Máma, táta a já. S našimi domácími živočichy, zvířecími mazlíčky, kocourkem a králíčkem. Naši rybku jsme nechali doma. Přejeme vám krásné toulky přírodou a buďte hraví, ať jste zdraví. Ahoj!